Lokomotiva řady 363, nejrozšířenější vícesystémové lokomotivy československé výroby, které dodnes tvoří základ lokomotivního parku hned 5 dopravců. Dnes už legendární řada má své kořeny v 60. letech minulého století. V té době docházelo k masivní elektrifikaci československých tratí a tak začala velice brzy vznikat potřeba vícesystémové lokomotivy, která by mohla jezdit na obou rozšířených napájecích systémech. 3 kV stejnosměrného napětí a 25 kV 50 Hz střídavého napětí. Na začátku 70. let částečně tento problém vyřešily lokomotivy řady ES 499.0, které záhy začaly vozit naše nejvýznamnější rychlíky a expresy přes tehdy jediný styk napěťových soustav v Kutné Hoře. Tím se ale vyřešila jen malá část celého problému. Hned po dokončení vývoje řady ES 499.0 proto začal vývoj zbrusunové lokomotivy, která na svou dobu byla velice pokroková. Cize buzené stejnosměrné trakční motory, jejichž výkon byl řízen tyristorovou pulzní regulací, elektronická protiskluzová ochrana spolu s automatickou regulací rychlosti dělali z této lokomotivy velice moderní a pokrokový stroj. I přes počáteční poruchy tak posléze ČSD objednali celkem 182 kusů těchto lokomotiv. Design byl taktéž z brusu nový. Hranatá karosérie, která skrývala dvojici podvozků, Škoda druhé generace, podobných těm, co se již dříve dosazovali na řady ES 499.0, dnešní řada 350 a E 499.2, dnešní řada 150. Dominovala strojírenskému veletrhu v Brně roku 1982. Stejnou karosérii spolu s většinou technického vybavení sdílí i řada E499.3, dnešní 163, která vznikla odebráním střídavé části lokomotivy pro provoz pouze pod stejnosměrnou napájecí soustavou. Uvedeme si také pár technických údajů, které se budou vztahovat k sériovým strojům této řady. Jak už bylo řečeno, lokomotivy jsou schopné jezdit pod stejnosměrnou napájecí soustavou 3 kV, stejně jako i střídavou napájecí soustavou 25 kV 50 Hz. Uvedeme si také pár technických údajů, které se budou vztahovat k sériovým strojům této řady. Jak už bylo řečeno, lokomotivy jsou schopné jezdit pod stejnosměrnou napájecí soustavou 3 kV, stejně jako i střídavou napájecí soustavou 25 kV 50 Hz. Regulace výkonu je tyristorová pulzní, která zajišťuje maximální výkon trakčních motorů 3480 kW na stejnosměru a 3060 kW na střídavině. Maximální tažná síla je pak 300 kN, přičemž trvalá dosahuje až 176,5 kN. Uspořádání pojezdu je B0'. Maximální rychlost těchto lokomotiv je 120 km za hodinu. Pro lokomotivy čísel 363 001 až 363 181. Celkový nedostatek moderních lokomotiv, stejně jako pozastavený vývoj po roce 1989, způsobily, že tyto lokomotivy až do příchodu západních lokomotiv Trax a Vectron v podstatě není náhrada. Dodnes se ve velkém používají jak v nákladní, tak i v osobní dopravě, kde se ale používají jejich upravené varianty řada 362, která může jezdit až 140 km za hodinu. Některé z nich můžou i jezdit jako řízené z řídících vozů pomocí VTB směrnice. Z důvodu nedostatku vícesystémových lokomotiv v dnešní době taktéž dochází k rekonstrukcím lokomotiv řady 163 na řadu 363.2, dosazováním transformátorů a původní výzbroje, díky čemuž se počet lokomotiv řady 363 stále zvyšuje. Lokomotivy jezdí v dnešní době u dopravců ČD a ZSSK na velké části rychlíků a dokonce i na expresech.
Dokonce RegioJet postupně modernizuje lokomotivy řady 162 na řadu 362.2 a do budoucna budou také nasazeny v dálkové dopravě. Popřípadě budou pronajímány dalším dopravcům. U nákladních dopravců ČD Cargo a železniční společnost Cargo Slovakia. Pak jezdí přes celou Českou republiku, Slovenskou republiku a Maďarsko. Občas zavítají i do dalších zemí. Myslíme si, že takto by to jako základ mohlo stačit. Pokud byste si chtěli dozvědět o těchto lokomotivách více, v popisku videa najdete odkazy na užitečné stránky. Pro dnešek se s vámi loučíme a prozatím nashledanou.